Bezpečnost na kole, skateboardu nebo bruslích. Doslova na každém kroku na tebe číhá riziko úrazu. Je potřeba se mít vždy na pozoru a všechna rizika předvídat. Určitě jezdíš na kole, na skateu nebo inlinech. Při těchto aktivitách hrozí riziko úrazu ještě více. I při nízkých rychlostech, klidné a neriskantní jízdě hrozí vážný úraz. V dnešní době je již samozřejmé, že se po usednutí do auta automaticky připoutáš. A stejně samozřejmé by mělo být i používání ochranných pomůcek při různých sportovních aktivitách. Takže proč? Úrazy bez ochranných pomůcek mohou být velmi vážné. Kromě odřenin ti totiž hrozí zlomeniny a další vážné úrazy. Hrozí ti i smrt. A víš, kdy používat ochranné pomůcky? Zapamatuj si, že ochranné pomůcky máš použít vždy tam, kde hrozí nějaké riziko úrazu. Ať jezdíš na kole, skateu, nebo bruslích. Při každé sportovní aktivitě používej ty správné ochranné pomůcky. K tomu, aby se něco stalo, stačí jen jediná jízda bez přilby. Je to zlomek vteřiny. Nehoda nebude čekat, až si uráčíš vzít přilbu. V některých zemích je dokonce přilba povinná pro každého. A nejen na kole. U nás je přilba povinná pro cyklisty do 18 let. Určitě máš své vzory mezi sportovci. Hokejisté, cyklisté, fotbalisté, motorkáři. Ti všichni používají ochranné pomůcky a vůbec se za to nestydí. Vědí, že správné chrániče jim dokážou v krizi hodně pomoci. Máš superbike, abys nebyl či nebyla out, a k němu cool dress, abys byl nebo byla in, tak nezapomeň na přilbu, abys nebyl či nebyla dead. Přilba ani jiné ochranné prvky, jako jsou chrániče kolen, loktů, rukavice anebo brýle, ti samozřejmě nezajistí nesmrtelnost. Takže to, že máš chrániče, neznamená, že můžeš začít riskovat. Nebo snad ano? Nikdy nestrácej hlavu. Vzpomeň si při svém řádění na toto: pokud jezdíš jako drak, používej přilbu. Na rozdíl od něj máš jen jednu hlavu. A když už jsme u té přilby, pojď se podívat, jak se vůbec správně používá. Namalujeme si tady kámoše, na kterém si ukážeme nejčastější chyby přinošení přilby. Tak a je na světě. Takže pravidlo číslo jedna. Nedávej si přilbu příliš dozadu. Budeš mít odkryté čelo. Úkolem přilby je ti ho chránit. Pravidlo číslo dvě. Nedávej si ji ani moc dopředu. Bude ti bránit ve výhledu a nebudeš mít chráněný zátylek. Pravidlo číslo tři. Kšiltovky se často nosí kšiltem dozadu. Pokud tohle uděláš s přilbou a budeš ji nosit obráceně, tak už tě nikdy nebude chránit tak, jak má. Pamatuj si, vždy měj přilbu zapnutou. Nezapnutá je ti fakt na nic. Vykašli se na výmluvy typu přilba mi zničí účes. Pokud si poraníš hlavu, musí ti zdravotníci část vlasů vyholit, aby ránu vyléčili. Poté ti na místě zůstane jizva, kde už vlasy většinou nenarostou. A to teprve bude účes. A že v přilbě budeš vypadat hrozně? Mm, no černé dřevo s bílou krajkou na tvé rakvi je určitě slušivější. Nebo se ti snad líbí chodit v nemocničním pyžamu? Přilba je rozhodně in. Ochranné pomůcky, to ale není jenom přilba. Záleží na tom, jaký sport či aktivitu se rozhodneš dělat. Tak třeba silniční cyklistika. Takový jezdec si určitě vezme přilbu. Nezapomene ale také na ochranné rukavice. A velmi důležité jsou ochranné brýle. Jo, střet se čmelákem do oka není nic příjemného. Hodně oblíbený mezi cyklisty je také takzvaný freestyle. Těžký terén, překážky, skoky. To už si vyžádá pořádnou ochranu. Takže takový sporták si nezapomene vzít přilbu, rukavice. Určitě i ochranné brýle. Velmi vhodnou ale přijdou i chrániče loktů a kolen. A co skate? <laughs> Tady máme pořádnýho skejťáka. Tenhle borec si na sebe vezme přilbu, chrániče rukou, loktů a i kolen. I pát na kolečkových bruslích může být pěkný malér. Pořádnýho bruslaře poznáš podle toho, že bude mít helmu, chrániče kolen a loktů a nezapomene ani na chrániče rukou. Takže, jak už jsme si řekli, různé druhy sportů si vyžadují různé druhy ochranných pomůcek. Všechny mají ale jedno společné. Nezapomeň na reflexní prvky. Kromě všeho je totiž velmi důležité, aby tě i ostatní dobře viděli. Budeme rádi, když ukážeš toto video i ostatním a třeba se podíváš i na naše další filmy.